zase u dalších a to jsme kapto a pojď se vidět taky to jen se těch se těch šejdů který je plnulej kapto budu se vám dělat zhledek myslím, že už to ukázal i se se a moc to počte mě jako by na srdce má, že do kanářů, že to není ten mán hlídač. Opačně, jo? Že vidíte, tady M, I, L, A, N, H, jo? Já to vidím, ale vy asi, vidíte, asi neměl. To se, jediné to, to dělá ten shader, ne tahá, ale to dělá ten shader, že se tak jako, jíbete, jako jeli sebe, na dogách, no. Děti, neberte dogy, jo. Co to je? Tohle to si váže sáhnu, no. Že... Ne, to... To jsem už zkoušel, jo, cítím, že... Já, bude to jenom taková minusovka, jo. Já se taká se půjdu, jo. To ježiš, kdo je co zpět. Je to má shader, no, který je ještě horší shader. Jste to znáte, takový ty tvary duhový, je to prostě skvělý a ty tvary, že když ruka jim není ty bo. No, já se smaru. Co? Kamo, kdo viděl, že žijí tady v tom světě? Takže už se to i podepsal na Minecraft, protože to je nějaká... Nějaká prostě... Víte, tak se to hezká? Já jsem říkal, že to je nějaký šejdu toho. Tady už nechci být, ne, ani fuku. Já tady to vypínám, ne. Já vypínám na tom, že, tak já buď jdu rychle, anebo, se ty boky, řečí tady tak rychle, že, co mi ty se dá i hned. Já tady asi utnu, Ale já tady utnu toho mý lápisu, takže, uvidíme se ve živě odsadí. Čus. Don't you try, baby, it's all about trying tomorrow.